Ranní světlo probouzí sochu svatého Donáta, ochránce úrody i lidských obydlí. Mezi rancířovem a vratěnínem je ještě ticho. Vydávám se dnes poznat zemi našich předků. Odtud až do Novohradských hor, kde leží můj kraj. Má cesta začíná tam, kde se Morava zvolna mění v Čechy, v kraji úrodných polí a štědrosti. Potkám na ní řeky i lesnatá údolí, také Maříš skrytou pod vrchy Trojmezí, Mnišský rybník založený před dávnými lety na vrchovině u Nové Bystřice i osadu Šlák na západ od Litšau. Nad rybníkem Špačkov, který byl původně jen součástí svého většího souseda, pohlédnu k horám, ke kterým putuji. K Novým hradům a Vajtře, Dobré vodě, Mandlštajnu i Kamenci. K pohoří na Šumavě, Zandlu a ještě dál. Sedím u kostela v Dešné, na návsi jedné z obcí, kde si v zapadlém koutu okresu Jindřichův Hradec. Zapadlém? Ale kde pak? Tady umí být pěkně živo. Při stavění májky, jezdeckých závodech, řezbářském sympóziu i mnoha dalších příležitostech, které rok nabízí. Na podzim se tradičním dýňováním oslaví čas hojnosti. A když se o pár týdnů později rozsvítí vánoční strom a první vločky se snesou k zemi, teprve tehdy se obec vrátí zpět do svého výmluvného ticha. Na kůru v rancířovském farním chrámu Panny Marie pak ještě dozní poslední tóny varhan a nad hospodářskou zemí zavládne klid. Za zády mě ještě krátce pozdraví věž kostela a jinak všude kolem už jen širé pláně a zemědělství. A také Šadic. Jeho pečlivě udržované prostranství mezi domy je plné života. Brzy už budou třešně a lavičky u domů bez plotů jsou vítanou pozvánkou na kus řeči. Putuji k západu. Najednou cesta rychle klesá do údolí, občas stejně tak hlubokého jako rancířovské ticho. Zatímco zvony ve vsích se ozývají svým odvěkým hlasem, setkávám se s řekou, jejíž vody se jen o kus dál na jih, pod bdělým dohledem Rábského hradu,
prolínají s těmi pramenícími u městečka Schweigers, daleko odtud. Obě jsou různé a přesto tak blízké. Plné kamenů, ze kterých můžu stavět hráze, vysokých jezů, kde se můžu koupat i bát, tajemných mlýnů i skrytých zákoutí. Říční proud je mojí nadčasovou inspirací. Jeho živost a pohyb stále se mění, svému směru však zůstává věrný. Tak jako železniční násep z Waldkirchenu do Slavonic, po kterém už zase proudí lidé, třeba že způsoby dopravy se poněkud změnily. Za křížkem a za tratí u Slavonic se mi konečně ukáže moje oblíbená Maříž. Namaluji si tu keramiku, projdu Modřínovou alejí a když pak vyšplhám na čihadlo u Trojmezí, spatřím jej poprvé. Vzdálený hřeben Novohradských hor. Dříve než k ním doputuji kolem všech křížků a kapliček, co jich je podél cest, potěší mě malebnost kraje severního Waldviertlu. Je plná samot, lákavých cílů a míst k objevování. Už je to dávno, co se hrad v Ilmau proměnil v renesanční zámek. Za svůj život sloužil mnoha lidem a mnoha účelům, jež se otiskly do jeho duše i tváře. Podobně, jako se kvetoucí ráj jara pokaždé otiskne do té mé. Na lavičce nad Kautznem pochopím, kam až sahá můj domov a jak je rozlehlý. Od kopců nad Weidhofenem přes vrchovinu u Eisgarnu. Po zvlněnou poezii jižních obzorů mířících ke Cvetlu, Dunaji a ještě dál. Téhle krajině jsem dnes ale blíž než kdy předtím. Je vstřícná a laskavá. I mé srdce už slyší její hlas. Rezonuje v kamenech pod Rajchéřovskou oblohou, u Košťálkova, starého města i Grosstaxenu. Propletu se jeho uličkami, přeskočím pstruhový potok a u kapličky se kolem hostince, kam už přijde jen málo kdo, dám do ulice plné citátů. Stojí tam, že květiny jsou úsměv země a že domov tam, kde jsou naše kořeny. Pak přes hluboké romavské lesy a přirozenou krásu samot Rheinberglitschau dorazím do země péče a starostlivosti, nacházející se mezi Heidenreichsteinem a Poledníkovým kamenem na březích Staňkovského rybníka. Už po dlouhé generace tu lidé hospodaří na svých farmách a vytvářejí přívětivý prostor mezi nimi. Stačí mi, abych se prošla po Eisgarnu nebo Rheingers. Co stavení, to pivoňky, růže, azalky, brány z květů, okrasné skalky, zahrádky,
Vzduch je naplněný omamnými vůněmi, až se mi chce létat. Ze stavení vyskočila kočka a po chvilce zase zmizela v jednom ze svých úkrytů. Za okamžik zmizím i já, ale vím, že se sem vrátím a budu chtít vracet. Na místa, která si mě získala už na pořád. Nová Bystřice i celé její okolí skrývá mnoho pokladů české Kanady. Bývalé zámky, kláštery, cihelny a tkalcovny, bohaté lesy, skály i desítky rybníků s ušlechtilými druhy ryb. Ojedinělá muzea, hradiště a sjezdovky pod nimi, kde na mě kromě lyží a snowboardů čekají za každého počasí lidé, kteří umějí rozdávat humor a smích. Tak na téhle vrchovině se ještě chvíli zdržím. Je pohádková a plná příběhů. U kaple svatého Petra vyprávějí o samotách Zás u Litšau. O městě samotném, chráněném hradem ze 13. století i říčkou Dračicí, pramenící u Kaprouna pod Vysokým kamenem, nejvyšším místem celé jižní vrchoviny. Původně mlýnský rybník, vlastně symbol města, už má docela jiné poslání. I tak si zachoval svůj hluboký smysl a snad, kdo ví, slouží i rád. Za to Šlák si hraje na schovávanou ve zdravých lesích mezi Litšau a Staňkovem. Má to snadné, protože sem přijde jen málo kdo. To Heidenreichstein a jeho vodní hrad, to je jiná. Stavba, která dosud odolala všem nástrahám dějin, tu hrdě stojí dál i na počátku dalšího z tisíciletí a zve k návštěvám. Tak jako v lesích ukrytá tajemná slatina. Rozmlouvám se zvoničkou v Leumanns, samotami u Egernu, květy v Reingers i s bludičkami u Heidenreichsteinu. Obdivuji budovy opuštěných mlýnů a škol. Cítím to sepětí člověka s jeho krajinou. V korunách stromů Novoveské planiny zní ozvěna let, kdy naši předci osidlovali hvozd mezi vrchovinou a Třeboňskými blaty a kámen po kameni budovali svá obydlí, svůj svět, ve kterém se dnes můžu procházet a žít. Vítr mě nese k severu. K nebi nad svobodným rybníkem, ztraceným uprostřed lesů. K prostým radostem, k výhledům i letní bouřce pod Javory. Pochopím při ní, že občas můžu ponechat otázky bez odpovědí. Mně zůstane úžas a věcem tajemství. Na březích Staňkovského rybníka jsou zatím jen kachny a labutě a tak jej můžu poznat, jaký byl a jaký je.
O prázdninách se možná podívám do vyhlášených kempů a tábořišť kolem nejdelšího a nejhlubšího rybníka celého kontinentu, založeného před téměř 500 lety jako projev dobré vůle sousedních panství. Však také jeho původní jméno znělo Soused. Tím druhým je rybník Kačlešský, postavený na stejném potoce Hostici. A pak je tu Vitorasko. Svébytný celek samot i domů v řadách. Rašelinišť, meandrů Dračice, rozsáhlých pastvin, lipových alejí, písků a vůně borovic. V dálce už se rýsují hory, k nímž se zvolna blížím. Ale dříve, než se vypravím k jejich vrcholům, čekají na mě Nový York, Londýn, Bosna i Paříž. Osady světoběžníků, navrátivších se do rodné země. Za nimi pískovny s průzračnou vodou a lidé ze dvorů, Suchdola a také Rabšachu. V minulosti patřil k Heidenreichsteinu, později ke Šremsu, Třeboni, teď Jindřichovu Hradci. Snad právě díky všem těm proměnám je obcí živou a spolkovou na, jak říkají místní, krásném konci světa. Ve Vitorasku se potkávají duše Novohradska, Třeboňska a dolnorakouského Waldviertlu. Každá z nich zde zanechala své hmotné zastoupení, každou z nich tu rozpoznám. V architektuře škol i kostelních věží, v rybničních soustavách, ve způsobu osídlení. A všechny dohromady spojuje proud řeky pramenící na svazích hory Eichelberg u Karlštiftu. Lužnice je princeznou Vitoraska. A ať už se spolu potkáme na horách, u svatého Martina, v Gabrielině údolí u Vajtry, nebo v suchdolských rovinách, všude z ní září mladiství elán a zvesela spěchá k třeboněským rybníkům. A jestli je ona princeznou, pak žárský rybník u Nových Hradů je jejím otcem, ctihodným králem hladin novohradského podhůří. Jeho uměle navršený ostrov upomíná na rod Bukvojů, jehož vize a činnost proměnila široké okolí v poetickou harmonii, spojující dílo člověka s dílem přírody. Její tóny zní v zámeckém parku v Nových Hradech, u vodopádu i švýcarské chaty v Terčině údolí. V poutním kostele Panny Marie Dobré Rady, postaveném na místě léčivého pramene v Dobré Vodě, i ve vůbec nejstarší přírodní rezervaci v pevninské Evropě, Žofínském pralese. Zní i na cestě k letitým souputníkům na východě, Pirabruku a Vajtře. Nové Hrady a Vajtra jsou zlatými branami do říše hor. Vím tak málo o názvech vesnic a míst. O cestách, kam jdou a kudy se vracejí, tak málo ještě vím. Po všech svých cestách od Rancířova u Dešné, od Nové Bystřice, Litšau i Staňkova, dospějí do země ukryté za Vysokou a Mandlštajnem a prožijí druhé jaro. Jaro čerstvé a svěží. Jaro hor. Nad
starými hutěmi budu vědět, že se už probouzí. A než se dopravím na pohoří, stanu se takovou i já. V krajině, kde čas plyne jinak, než jak ho znám, a někdy se i zastaví. Snad pro radost z putování, snad pro věčně živé ticho hor. Znáší se nad kapličkou ve Štádlbergu i nad blízkými prameny Lužnice. Tady je k nebi blíž. Ze skalnaté hradby na vrcholu Nebelsteinu se rozhlédnu k Alpám i Šumavě a na cestě dolů do vesnic zjistím, jak žije lesní zvěř i kameny ze žuly. Dozvím se o dřevě, stromech i jejich duši a přátelstvích. Údolím Lužnice budu putovat na samý počátek. Jako máj, když se rozvoní, jako strom, co miluje, tak pohlédnu na svou zem. Ještě žije a spojuje. Nikde nikdo, ale přesto tu něco je. Slyším to, jako kdyby v šumění listů a cvrkotu luk přebývalo tajemství. Kdo ví, to možná jen listy osik vyprávějí. Ve vsích právě odbíjejí poledne, u stodoly voní červená růže. Mezi domy nastal mír. Běžní hodiny v Pohorské vsi jsou řekou ubíhající na pozadí lidských věcí. Jsou tichým symbolem vzácnosti každého okamžiku. Skrze dílo přírody, prameniště Pohorského potoka i přes frajvaldské rybníky přijdu až na místo, kde se uprostřed horního hvozdu setkávají tři země.
Horní Rakousko s Dolním, obě s Čechami. V jednom jediném bodě, ze kterého všechny vzešly a do nějž se zase vracejí. Na pohořské pouti zazní sváteční chór a hvězdy Plejád mi nad hlavou zazáří, naplní se mé srdce vědomím, že všude tady je můj skutečný domov.